Tak kamarádi, zdar sranec, já dělám ještě reels malinký toho 29. července 2024, kura hoši. Máme půlku prázdnin v pr a musíme si to užívat, chtě nechtě. Já tady šílím na autě, samozřejmě v prdeli čepy, tady zvalchovaný plech, dotahoval jsem i ložiska, to asi brzo odejde za stole ložisko. To je myslím, co jsem dělal i v zimě, nebo jestli to je jiný, nevím. Prostě odchází to, jak to člověk namáčí a tak dále. A trpí to, tady jsem vyměňoval ještě tenhle čep. Nebudu to rozebírat, přátelé, prostě práce je moc s tímhletím. Takovýhle hackerklajze tam jsou nějaký divný. Nic, kamarádi, ještě jsem chtěl zmínit, že to, co je utrpení, ale ještě máme i pozitivní věci, že se mě ozval pán, že mi sehnal generátor, právě nějaký pomaloběžný velkoprůměrový, který je vhodný na ty naše pokusy, na elektrárny a tak. A vyrábí třikrát stejnosměrný proud, kterým by bylo ideální potom zpracovat do měniče anebo do nabíjení baterek. A ještě se teda nejsem schopen teďka zvládnout pořešit, aby mě to poslal, abych mu to zaplatil, ale snad to teda brzo dopadne. Pak ještě jeden pán mě nějaký použitý takový mrzáček jednofázovej sehnal. Všechno je s permanentníma magnetama a pomaloběžný, takže to je přesně na ty naše nápady, jo, které by se dali potom využít na další počiny a dalo by se to vyrábět i třeba v malosérii, že by se prostě takový motorky, jich bylo třeba 5 a udělalo by se to prostě navíc elektráren a třeba by se nějaká i někomu hodila. Není to extra drahé, ten a je to velice účinný a je to hlavně s permanentníma magnetama pomaloběžný, to potřebujeme. Jo? Takže to se rýsuje dobře, že potom jak by byly tyhle nějaký generátory doma, tak už by se dalo něco vymýšlet, jo? Už by se dalo prostě to někde zkoušet na nějakou turbínku nebo na cokoliv, nebo to roztočit naftovým motorem na zkoušku tamhle někde na Mafieldovi, jo? Na Mausfieldovi, anebo na něčem jiným. A prostě už by to bylo zajímavé, už by jsme vyráběli elektriku a už nám budou lítat čísílka na displeji, na MPPT regulátoru a bude to radostné. Nicméně ještě mě napadla myšlenka, rychle v tomto reelsu řeknu, že lze vyrobit i ostrovní generátor na rychlost asynchronního motoru, třeba takový, jak je na té míchačce, jak jsem vám ukazoval včera, který jsem rozbíhal tím frekvenčním měničem, že my ho přetočíme a opatříme ho za 100 korun, jsou 3, tak by byly 300 nejméně, rozběhovými kondenzátory opatříme motor, třífázový a asynchronní a uděláme z něj primitivní generátor. A nebo bychom taky ho dokázali osadit permanentními magnety do rotoru a udělali bychom z něj kvalitní generátor. Tohle to všechno je v plánu a je tam takovéhle možnosti máme a asi nás to v budoucnu čeká, že bychom něco takového pěkného tady vyráběli. Samozřejmě chtělo by to, abych tady měl už porovnáno trošku a mohl třeba něco i na soustruhu si umotat a tak dále, jo. To by bylo ideální, jo, že prostě, když má člověk hotovou dílnu, tak může vymýšlet a věnovat se tomu a je to fajn, ale když se stěhujete a řešíte problémy po stěhování a jste v neutěšeném terénu, kde hrozí záplavy a něco všechno, tak to není úplně jednoduché. Nicméně, i to s tím se dá poprat, jak říkám, když to porovnám trošku tady, tak už to bude i pěkné, i využitelné hlavně. Takže takovýhle nějaký věci nás čekají, v krátkém reelsu jsem vám chtěl tady při opravě auta o tomto jakoby informovat, že prostě rýsuje se i nějaký ten generátorek a ty polotvary nějakých těch turbín už začínám mít. Ještě bych rád svařil nějaký to mlýnské kolo. A pozor, ještě jsem zapomněl na jednu myšlenku, nebo důležitou věc. Před chvilinkou mě pán slíbil z Kutné Hory někde, že mi ho schová trkač. Takže to by byl další počin náš, že trkač určitě znáte, to je takovej jakoby hydraulický mechanismus, který vlastní vlastně nějakou kinetickou energii vody, hydraulickou vody, hydraulické energie se využívá. Dokáže vlastně potom třeba, já nevím, několikanásobně dostat o něco menší množství někam zase výš o nějaké metry a takovýmhle způsobem dokážete potom si třeba napájet
já nevím, nějakou nádrž nebo něco někde jako daleko výš, než je třeba řečiště nebo nějaký potok, jo. Takže ještě, jestli mě teda pán bude tak hodný a nechá mě trkač, tak to bude úplně skvělý a budeme mít prostě o čem točit videa. Jo, bude o čem točit videa. A chci říct, že ještě existují takové trkače na, právě na stylu třeba vodního kola, že vodní kolo pohání trkač, anebo že vodní kolo samo vynáší nějaké naběračky s vodou a tak dále. Je toho prostě možností je spousta a bylo by to rozhodně náměty, byly by to náměty a náměty na krásná videa, jo. Zejména, když jsme v přírodě na mlýně a u potoka, tak by se dalo prostě takhle tady vymýšlet aspoň takové jenom nápady, řekněme, které můžou třeba potom sloužit úplně někde jinde, jo. Ale nebo nemusí ani sloužit, ale je to prostě třeba jenom o tom videu a o té srandě a o tom nápadu, jakoby. Já to teda nebudu prodlužovat, přátelé. Těším se, že třeba na tohleto namontuju už nějaký ten generátorek a zkusíme to třeba někde roztočit anebo nějakým způsobem se tomu pověnovat, jo. Jak říkám, jak už to začne vyrábět, už to bude určitě zajímavý pro nás, pro všechny. Jo, teďka jenom teda tak informuju, že prostě nějaký ty generátory se rýsují, že můžeme zkusit ten i třífázový motor roztočit s kondíkama nebo i s permanentníma magnetama. A můžeme zkusit i ten trkač, na ten se těším, jestli by třeba jsme ho rozpohybovali, tak by to byla sranda, jo. Takže jo, já to teda nebudu prodlužovat, já jdu opravovat auto toho 29. července máme práce až nad hlavu. Auta dost zlobí, protože to hodně trpí tady. Mějte se, čauky, krásný prázdniny, čau.